Ahoj děcka, dneska si spolu zkusíme připravit modelovací hmotu, která trošku připomíná bílý porcelán a nebo taky modurit, který určitě si budou pamatovat vaši rodiče. Je to hmota, která se jenom uvařila nebo upekla a ta naše bude ještě lepší, protože stačí, když ji necháte uschnout. Bílý materiál, který budeme na to potřebovat, je následující. Budeme potřebovat bramborový škrob a jedlou sodu. Dostanete ode mě recept, ve kterém je dávkování po 100 gramech. 100 gramů bramborového škrobu, 100 gramů sody a 100 ml vody. Protože já toho nepotřebuju tolik, protože už jsem nějakou tu dávku udělala a něco už jsem vyrobila, tak to tady budu předvádět jenom s polovičním množstvím. Hmota je lepší, když se hned po uvaření nechá mírně schladnout, ale hned se vyválí a zpracuje do toho, co z toho chcete vyrobit. Je lepší, když jenom vykrajujete tvary. Lepení úplně moc jako nejde. Zkoušela jsem z toho modelovat, ale je to takový jako nic moc. Ale dají se z toho udělat krásné ozdůbky na stromeček. A nebo tím, že se nám blíží advent, tak by bylo dobrý třeba si nachystat na adventní věnečky nebo různé svícny, malinké, drobné, třeba bílé hvězdičky, srdíčka nebo co kdo máte rádi. Jestli máte vykrajovačku třeba malinkého soba nebo prasátko, klidně můžete i to použít. Tak, pustíme se do práce. Tady máme pánvičku s nepřilvanávým povrchem. Zapneme pod pánvičkou teplotku. Dáme si to naplno. A vlastně nejjednodušší věc, co může být, je, že tam nalijeme připravenou vodu, nasypeme škrob a nasypeme sodu. Takhle ty věci jednoduše spojíme dohromady, zahříváme a než se nám to zahřeje, tak začneme míchat. Ono se to trošku usazuje, takže míchejte celou dobu, co se to bude zahřívat, tak pěkně promíchávejte. Je potřeba, aby se to s tou vodou hezky propojilo. Vypadá to, že je to hodně tekuté a musíte chviličku vlastně počkat, pořád míchat, aby se popropojovaly ty sypké části s tou vodou. A vlastně, když se to začne správně zahřívat, tak to bude houstnout a naše práce skončí v moment, kdy se nám z toho stane taková pevnější hmota, která se už nebude takhle rozlévat a rozplývat, ale bude dělat v podstatě jakoby jednu hroudu. U každého to bude trvat asi jinak dlouho, záleží na tom, na jak vysokou teplotu budete mít ten sporák. Protože já mám vlastně sklokeramickou elektrickou desku, tak hned, jak se mi to takhle spojí, tak to vypnu. A ono je to vlastně pořád pod tím teple, tak to ještě chviličku takhle budu na tom prohřívat, ale už opravdu jenom chvilku, ono se to pak začne vysušovat. Tak, už se nám z toho válí hezká hmota.
My chceme ještě, aby nebyla tolik lepiva. Tak a ona přestane být trošku takhle lepivá vlastně, když začne chládnout. Tak, takhle máme takovou placku. Výborně a jdeme s tím stranou. Nesahejte na to hned, je to příliš horké. Je lepší, když to v tomhle stavu vyklopíte na studený talíř a necháte chviličku ležet, než to trochu schládne. Tak, já si tady dám talíř, přendám to na ten talíř a počkáme, až to schládne. Aspoň trošku, protože hned na to nesahat, pálí to, upálili byste si prsty. Takže za chviličku. Z hmoty vyválíme placku. Tak do vyválené placky jsem obtiskla takové srdíčko. Třeba doma najdete vzorovanou látku, která se bude dát na to položit a převálet válečkem. O toto budete mít jednodušší. A vzhledem k tomu, že je to teda srdíčko, tak to zkusíme srdíčkem vykrájet. Srdíčka jsem vykrájela. A teď už je můžeme položit, nemusí být položené na savém podkladu, aby se vám k tomu nepřilepily, ale když to položíte třeba na pečící papír, tak je to záruka, že byste to i z toho sundali. Takhle to nenechávejte někde přes hranu, protože se tam ta hrana potom obtiskne. Ona ta hmota pořád pracuje, takže hned do ní nedělejte dírky na zavěšení. Nechte to třeba do druhého dne, do rána, trošku uschnout a až druhý den do toho zkuste ideálně nějakou, jestli máte, tak kovovou tyčkou tenkou. Nevím, já jsem na to používala třeba i obyčejnou špejli, ale je to lepší tou kovovou, ono už je to potom ten druhý den trošku tuší. Tou špejlí to jde teďka, ale když to propíchnete, tak protože ta hmota pořád pracuje, tak má tendence, ten otvor má tendence se úplně zalít a zadělat. Proto až to bude trošku proschlé, tak už ten tvar pak bude držet líp. Takže takhle máme prozatím hotovo. A odkládám na papír na sušení. No a já mám hotovo. Takže jsem vykrájela několik srdíček, ve kterých mám obtištěný vzorek z takového kovového srdíčka, které jsem tady měla. Hvězdičky mají v prostředku obtisknutý jenom spodek ze šišky. No a zbytek placky jsem nakrájela rádiolkem na dlouhé trojúhelníky, které když zatočíte, tak z nich můžete připravit takové rampoušky. Tohle všechno je teda jenom z poloviční dávky z 50 gramů sody, 50 gramů škrobu a 50 ml vody. Tak, jsem zvědavá, jak se podaří ty vaše ozdůbky. Těším se na fotky. Mějte se hezky. Ahoj.